V tom případě pomůže jenom sci-fi. Co je o tom ví Vlado Říša, šéfredaktor sci-fi a fantasy časopisu XB1? Jistě. Co se skrývá v hlubinách Země, bylo a je věčným námětem autorů science fiction. Když pominu Žila Verna, tak je to například ruský spisovatel Boris Fratkin, který napsal dobrodružnou knihu pro mládež Zajatci hlubin, kde vědci se vypraví do hlubin Země v geoskafu, nebo v trilogii Ondřeje Nefa Tajemství pěti světadílů, v nichž jeden z padouchů vlastní ponorku, která je schopná prostupovat i pevnou hmotou. Ovšem nepamatuju se, že bych někde narazil na něco tak fantastického jako bolivští vědci. 15 kilometrů pod bolivijskou sopkou Utulunku se nachází záhadná oblast, která pohlcuje seismické vlny a vede elektrický proud. Ostře se tak odlišuje od okolních hornin. Vědci se dlouho lámali hlavy s tím, co se pod nečinným vulkánem skrývá. Teď se ukázalo, že horniny, vystavené v hlubině pod sopkou teplotám kolem 1500 stupňů Celsia a 30 tisíckrát vyššímu tlaku, než jaký panuje na povrchu Země, jsou z desetiny hořené vodou. Vodou obohacené horniny mají objem kolem 500 000 krychlových kilometrů a to znamená, že se tu hluboko pod zemí skrývá obrovské množství vody, srovnatelné s objemem těch největších jezer světa. Vědci odhadují, že voda skrytá pod sopkou Utulunku by naplnila třeba Hořejší jezero nebo Huronské jezero na americko-kanadské hranici. Utulunku není jediný vulkán, který skrývá utajenou vodní zásobárnu. Horniny s podobnými vlastnostmi byly objeveny například pod novozélandskou sopkou Taupo nebo pod severoamerickou sopkou Svaté Heleny, která předvedla obrovskou erupci v roce 1980. Přínos vody ovlivňuje vlastnosti rozstavení hornin a to se potom promítá do průběhu sopečných erupcí. Čerpání vody ukryté pod sopkami nepřipadá do úvahy. Je rozpuštěná v rozžhavených horninách a žádná vrtná souprava či pumpa by ji nedokázala v tomto stavu nabrat.